Ahoj, já vás všichni vítám u dnešního videa, prvního vánečně laděného videa a možná teda i posledního, protože vůbec nevím, jak na tom v prosinci časově budu a jestli budu stíhat nějaký další. Každopádně jsem si říkala, že se blíží čas Vánoc a že je takový ideální čas na to natočit vám tipy na vánoční dárky, že aspoň tohle video bych pro vás připravit chtěla, protože já jsem sama loni tyhle ty videa strašně ráda sledovala. A opravdu většinou nějaký ty videa mi dodaly skvělý nápady, ať už přímo v tom videu byly ty nápady, anebo mi je to vnuklo. Protože mně se strašně líbí to, že v tom časově omezeném prostoru toho videa je nasekaná opravdu spousta tipů. A tak nějak mi to pomáhá utřídit si ty myšlenky, utřídit si ty dárky a tak dále a většinou vždycky z toho na něco přijdu. Já jsem si říkala, že třeba by to někdo mohl mít stejně a nějaký ty tipy by se mohly hodit. Takže tady mám asi dvě stránky popsaný dárků. Já už to dávám dohromady cca měsíc a zapisuju si postupně ty nápady. A samotný mi to díky tomu i pomohlo nějaký ty dárky už nakoupit a utřídit si to a tak dále. Takže super za tohle video. Jsem i sama za něj vděčná. No a mám tady dárky takový ty běžný, na který si vzpomenete, ať už je to kosmetika, elektronika, blablabla, to uvidíte za chvilku, ale snažila jsem se vypíchnout i nějaký takový třeba neznámý značky, e-shopy a tak dále, který by vás mohli zaujmout. Budou tady i nějaký slevový kódy, takže mrkněte dolů do infoboxu, kde je budete mít vypsaný. Pokud je budu mít už v době natáčení toho videa, tak vám je hodím tady někde do videa, ale já už ještě úplně nevím, jak to bude v době tohle natáčení, takže určitě vás o nějaký neochudím, případně je dopíšu, ale něco tam bude, uvidíte, aspoň nějakou kačku třeba budete moc ušetřit. Tak, půjdem teda na to. Já jsem se rozhodla, že nebudu třídit a nějak to rozdělovat podle pohlaví, podle věku a tak dále, protože si myslím, že spousta z těch dárků je taková univerzální, může to dostat babička, může to dostat maminka, může dostat i kamarádka, naopak stejně tak může chlap dostat něco do kuchyně a může ho to potěšit stejně jako žena, může dostat nějakou elektroniku, jo? Takže jsem se rozhodla to úplně jako tak nějak nekategorizovat, spíš to mám rozdělený na takový ty kategorie přímo těch dárků. Děti jsem se rozhodla vynechat, doufám, že mi to prominete, ale já si myslím, že těm dětem není až takový problém ty dárky nakoupit, oni vidí nějakou reklamu, v časopise nějaký obrázek a mají jasno, takže těm dětem se myslím nakupuje docela dobře, oni sami nejlíp vědí, co chtějí, takže jsem se rozhodla to vynechat, to není až takový problém a zaměřím se spíš na dospělí. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Tak protože jsme na kosmetickém kanále, tak bych začala kosmetikou. Já si myslím, že to je takový věčný a vděčný dárek, který snad neurazí nikoho. Samozřejmě je trošku potřeba vědět, co daná osoba používá, pokud jí chcete opravdu udělat radost, protože si myslím, že třeba nebudu dávat svojí babičce super truper pleťový sérum nebo sérum na řasy, když vím, že sotva používá pleťový krém. Stejně tak třeba děda, který nepoužívá krémy vůbec, tak krém taky asi úplně neocení, ale dám ho třeba vodu poholení. Ale myslím si, že ten sortiment je teďka tak veliký a široký, že opravdu najdete něco pro každýho, ať už v těch kosmetických balíčcích, a nebo prostě samostatně třeba si nějaký sestavíte sami. Těch balíčků je spousta, jsou jich plný obchody, drogérie, jsou jich plný e-shopy. Myslím si, že snad vesměs každá značka dělá vlastní balíček nebo vám udělá třeba i na míru, takže si myslím, že opravdu vyberete pro každýho, seženete v drogérii baleu za 150 korun, naopak v parfumerii seženete prostě exkluzivní luxusní skincare za několik tisíc, takže opravdu to rozpětí je velký, záleží, kolik do toho chcete investovat, jak chcete toho obdarovávaného potěšit a co ho hlavně potěší vědět. Za mě teda super třeba i balíčky nebo značky a kosmetika, která není tak známá, zase seznámit ty osoby s něčím novým. Za mě třeba super šminka, dělá krásné balíčky, zároveň má i svíčky samostatně a různý tělový produkty, které nádherně vypadají a určitě potěšej. Nebo teď jsem narazila na značku Lustko, která má úplně nádherné svíčky a věci do koupele a tak dále v barevných verzích a variantách, takže opravdu spousta kosmetiky, je toho prostě plný internet a plný obchody, takže podívat se, nevím, Bath & Body Works je taky nádherný a Bomb Cosmetics má krásný bomby do koupele a opravdu spousta značek, Almara Soap je super, taky se mě hrozně líbí, takže opravdu vyberete snad pro každýho, Manufaktura má nádherný balíčky, teď má krásnou limitku s vanilkovým rohlíčkem od Shopaholic Nicole, která mě fakt jako hodně láká, nebo ta trnka je úžasná, takže fakt jako spousta značek, spousta možností. Parfém je taky věčná záležitost, věčný dárek, za mě super,
doporučuju mrknout na některé e-shopy, které dělají třeba gravírování na ten obal, protože to už je takový trošku od srdce. To vím, že třeba Notino gravíruje vlastní věnování, což je takový tip ode mě. A myslím si, že parfémem taky nic neskazíte. My si třeba s manželem vyměňujeme parfémy k Vánocům pravidelně a já z ní mám vždycky ohromnou radost a jsem ráda, že mám do sbírky další. Takže za mě kosmetika je takový jako nepřeberné množství možností. Já myslím si, že to je dárek, který snad neurazí nikoho. Za mě je třeba fajn taky dávat věci, které víte, že by si ta osoba sama od sebe nekoupila, takže třeba nějakou lepší vlasovou péči nebo pleťovou péči. Třeba teďka D'Angelo Cosmetics sérum na řasy a jejich sérum se zlatem je takovej typ jako na zajímavý dárek a spousta prostě dalšího. Co podle mě nikdy neurazí žádnou ženu, jsou taky šperky. I chlapa samozřejmě, ale my ženský k těm šperku máme přece jenom trošku blíž, takže určitě mrkněte třeba i na nějaký šperk, nevím, prstýnek, řetízek, náramek. Zase je fajn vědět, jestli ta daná osoba to vůbec nosí, teda abyste jako potěšili obzvlášť a nedali třeba někomu, kdo nemá propíchaný uši na ušnice, že jo, to už je taky trošku fopa, ale určitě šperk taky neurazí, hodinky dávala se manželovi teďka k narozkám, tak třeba by někdo z vás ocenil jako dárek hodinky. Potom samozřejmě různý další doplňky, pásky, jsou strašně krásné už pásky, taky třeba se dělají i na míru, kožený pásky, nikdy nesklamou. To samé peněženky, nějaký tašky, kabelky, baťušky, ať už kožený nebo koženkový, nebo nějaký designový, jako má třeba vuš, mě napadá. Co se týče oblečení, tak u toho já jsem hodně opatrná, protože já od malička jako moc nemusím, když mi někdo dává přímo oblečení, protože člověk má nějakou představu a ne vždycky dokáže ten, co daruje, naplnit. Takže já, co se týče oblečení jako takového, tak jsem spíš za to, aby se darovaly nějaký dárkový karty a aby se daná osoba vybrala sama. Ale samozřejmě jsou věci, které mě třeba nevadí, a to je třeba nějaký hezký vánoční pyžamo nebo nějaký župan, nějaký hezký pohodlný bačkůrky. A nebo když už teda třeba tak nějaký fan oblečení z různých fan shopů nebo z nějakých merčů, který si myslím, že to se úplně jako zkazit nedá, nebo vlastní potisky triček, no třeba vyrob si tričko, tam si můžete vyrobit s vlastním potiskem a tak dále. To jsou takové jako věci, které jako ještě jo a beru, a jsou to spíš takové jako vtipné věci, než jako vyloženě nějaký oblečení, ale když vím, že třeba někdo potřebuje jako bundu a takový, tak to už zase jako radši nechávám na dané osobě, ať si vybere sama. Pak třeba čepice, ještě taková univerzální, rukavice, šály a tak dále, co se dá koupit a co asi jako úplně nemůžete zkazit, ale co se týče jako nějakého oblečení, aby to ten daný fakt nosil, tak to už jako do toho se úplně nepouštím, tam dávám radši ty karty. Pak teda pro dospělí jsou fajn tipy na různé hrátky a různé dárky na hraní. Satisfyer má tyhle ty partnerské boxy, které je za mě úplně super. A nebo takhle kusovky, různé vibrátory, různé prostě kuličky, hračky, kroužky, prostě opravdu hračky pro dospělí. Já si myslím, že dneska už je tohleto téma překonaný, takže už to tady úplně můžu bez problémů říct a myslím si, že spoustu lidí to potěší. Jsou ještě lidi, kteří jsou k tomu takový jako odtažitější, ale myslím si, že ve finále je spousta lidí, kteří to nepřiznají, ale mají z toho radost. Takže za mě úplně skvělý tip. Dole máte určitě kód. No a spoustu dalších takovýchhle hraček je fajn. Další, co tu máme, elektronika, vybavení k elektronice. To už musíte vědět, jestli ta daná osoba, nevím, třeba ráda fotí nebo něco, tak k tomu koupit nějaký vybavení, ať už třeba externí disk, kartu, mikrofon, softboxy, stativy a tak dále, jako tam se toho dá taky dokupovat spoustu, objektivy, a nebo třeba nějakou jinou elektroniku. Víte, že třeba někdo má hodně rád svůj telefon a rád si ho zdobí, tak nějaký zdobení na ten telefon, ať už třeba kryt nebo nějaký jako takový pomůcky, stojánky a tak dále. Takže tam je těch možností taky dost, akorát člověk o tom jako úplně moc nesmýšlí, takže jsem vám to chtěla nějak připomenout, že ty možnosti jsou. Potom věci do domácnosti, to už ocení jako asi ty starší ročníky plus já teda, protože takový ty, co už jsou zabydlený, protože já už jako nejsem úplně na dárky, který mi tady pak leží, ale fakt něco, co prostě má smysl. Takže pro mě třeba skvělý dárek je pánev. Mamce jsem dávala loni předloni krásný takový kořenky, aby měla to koření sjednocený a na poličce ty kořenky hezký, stejný.
Zástěry jsou fajn typ, chňapky hezký, nějaký třeba hezký utěrky a tak dále. Tam se dá toho vymyslet taky spoustu, celkově do té domácnosti se to dá vymyslet hodně. Pokud chcete nějakou drobnost pro kamarádku třeba, nebo někoho, nějakou kolegyni, kolegu, tak nějaký hrníček, ať už třeba takhle vánoční, tyhle krásný mají teď v Pepku, nebo nějaký hezčí třeba porcelánovej, opět možností strašná spousta. Pro mě úplně super dárek, který od mamky chci každoročně, je povlečení, protože já ho hrozně nerada scháním a nebaví mě to vbírat, tak já vždycky mamce řeknu, ať nám koupí k Vánocu nějaký povlečení, takže za mě taky skvělý dárek. Samozřejmě pokud máte nějaký special požadavky, tak bych se do toho úplně nepouštěla, ale já jako úplně nemám, takže vždycky si řeknu třeba jenom nějaký barevný ladění, tak mamka mi to koupí. Takže povlečení nebo i prostě radla ocením, protože to taky nerada kupuju a scháním, takže za mě takovej typ nebo nějaká hezká deka, taky řešení, polštář nějaký ergonomický, který jako na kterém se bude dobře ležet, takže taky možnost. Tak, jdeme k zálibám. Samozřejmě já už jsem takový hodně jako analyzátor, jo, takže já fakt analyzuju, co ten daný člověk má rád, čemu se věnuje a podle toho ty dárky pak kupuju. Takže třeba sportovní vybavení. Naši rádi jezdí na kole, takže oblečení na kolo, nějaký třeba doplňky stravy, potom lahev na kolo, stojánek takhle, když si řeknou třeba přímo na kolo nějaký vybavení, tak jim ho ráda koupím. Nebo taťka rybaří, tak s koníčkem související nějaký háčky a tak dále. Jo, fakt jako každý má nějaký koníček většinou, tak třeba nějaký dárek k tomu přizpůsobit. Samozřejmě zas tady už musíte trošku vědět. Pro mě věčný dárek jsou knížky, mě to nikdy neurazí, teď jsem kupovala i mamce k Vánocům knížky, zase lepší vědět trošku ten jako styl, který má ta daná osoba ráda a který knížky třeba čte, protože tam už jako se dá docela jako minout, jo, a myslím si, že dobrý vědět, že třeba ten člověk nečte romantiku, ale horory, tak jako abyste mu nekoupili něco, co by ho nebavilo, takže tam už trošku taky vědět. Pak další možnost jsou různé videohry, samozřejmě i samotný konzole, jo, ale to už je taky trošku finančně něco jiného, ale videohry, a nebo pokud nechcete přímo videohru, tak vědět, že existují poukazy na Xbox, poukazy na PlayStation a můžete koupit poukaz od hodnoty, nevím, 300-400 korun až po tisícovku, tuším. Takže těch můžete koupit samozřejmě několik. Takže že existuje i tahle ta možnost. Hry deskové, další kategorie, malej dostal třeba k narozeninám deskové hry, pro takový ty první, to dětský člověče Nezlob se a Žížaly a je to strašná pecka, hrozně rád to hraje. Takže deskové hry, i pro dospělí samozřejmě existuje těch her strašná spousta, DVDčka, CDčka, opravdu možností strašná spousta. Takže tam už je potřeba trošku vědět, jako, jak to ten daný člověk ocení, ale ty možnosti jsou. Pro mě třeba věčný dárek, který chci každý rok od ségry, na který se hodně těším, diář. Já už mám několik let tenhle ten od Alby a teď jsem jí požádala, aby mě koupila zase stejný, protože mě opravdu tenhle vyhovuje, takže diář je taky možnost. K tomu nějaký psací potřeby a tak dále se dají dokoupit, taky jako další možnosti. Sportovní vybavení jsem zmiňovala, pak jsou tady takový ty dárky kategorie pro babičky a prababičky, fotodárky. U nás věčný a od narození mrňou se dáváme každý rok nějaký fotodárek. Už jsem nechávala dělat pucle, nechávala jsem dělat obrazy, nechávala jsem dělat hrníčky, magnetky, kalendáře, plakáty, trička už dneska jdou, povlaky na polštář jdou, hodiny dneska už jdou s obrázkem. Opravdu těch možností je úplně strašně spousta. A myslím si, že vyberete pro každýho. My fakt dáváme každý rok něco, protože ve školce už se teď hezky fotěj a my jsme dřív třeba měli vždycky nějaký z narozenin v hezký fotky a tak dále, tak jsme to vždycky nějak zpracovali. Od narození jsme dávali i fotoknihy, takže ty se dají udělat taky, třeba jenom na 20 stránek, kde jsou ty nejdůležitější momenty třeba za ten rok. Takže za mě taky takový věčný. Babičky to oceněj a myslím si, že tím máte vyřešenou jako velkou spoustu dárků. Pro muže, pro ženy potom různý boxíky existují. Pro muže existují boxy manboxeo, kde v bedně dřevěnej, zadělaný hřebíkama si chlap vypáčí nějaký třeba dobroty. Mají různý styly, různý podle
zálib toho muže, mají pro piváře, mají pro labužníky s jídlem, mají pro gurmány, mají tuším pro viskaře, nechci kecat, co ještě všechno tam je. I pro rybáře si myslím, že měli boxy, pro sportovce. Jo, těch možností tam mají taky spoustu, takže to je další takové řešení. Pro ženy samozřejmě třeba zase nějaký beauty box, není problém. No a pak je tady kategorie, kterou já mám taky hrozně ráda, svíčky. Ale to jsou spíš takový, bych řekla, jako drobnosti, i když samozřejmě můžete koupit nějaký designový svíčky, nevím, Jo Malone, Yankee Candle, Woodwick, potom Candlelight mě napadá, nebo třeba nějakou sadu vosků. Ať už od Yankee, nebo Kouzlo koupele má různý sady, Bazibí značka, potom Kouzelná víla má nádherný sady vosků a i jednotlivě krásný vosky, Voné vosky od Marty, vosky od Janky, opravdu pak ještě Candysoap.cz jsem objevila. Spousta různých jako holek, který vyrábějí handmade svíčky a tak dále, vypadá to nádherně a myslím si, že to spotěší snad taky každýho. Pak mě napadá ještě Andrejka Beauty, by dělá taky svoje svíčky, má je moc hezký, takže těch možností ohledně tohohle sortimentu taky strašná spousta a vím, že třeba mamku nebo babičku to taky nikdy neurazí. Když jsem u těch babiček, tak tady mám taky několik dalších tipů. Já jsem třeba věrná své babičce, kupuju pravidelně tuhletu sadu čajíků, tenkrát jsem jí to koupila pár let zpátky, byla nadšená, že ty čaje jsou dobrý, takže tuhletu sadu od apotéky kupuju pravidelně, seženete ji v každém obchodě, v DMkách ji teďka mají, stojí to kolem 250 korun a mám část dárku vyřešenou. Najdete tam čaje třeba jako horká švestka se skořicí, horký zázvor a koriandr, sváteční punč, váneční kouzlo, zimní čaj. Je tam takhle 8 krabiček čajů, takže opravdu tam toho najdete dost a babičku to vždycky potěší. Samozřejmě těm babičkám, dědečkům je docela už jako těžký něco kupovat, protože oni vždycky řeknou, já nic nepotřebuju, já mám všechno a tohle, takže kromě třeba nějakého pyžama, papučí nebo nějakého domácího oblečení, tyhle ty čajíky, dárkový koše s jídlem, případně dárkový poukázky. Já si myslím, že prostě nikoho neurazíte podle mě dárkovou poukázkou. Natož ty babičky, dědečky, který prostě dostanou, nevím, nákup v Lidlu třeba v hodnotě 1000 a jdou a koupí si, co potřebujou. Takže za mě taky takový řešení, nevím, dát třeba ty čajíky a k tomu poukázku. I svým rodičům už třeba kupuju různý dárkový koše a dárkový balíčky různých exotických potravin. Vždycky z toho měli radost. Kupovala jsem na Naturvej, Via Delicia, Mixit, Tubusy, Smysly jsem kupovala zase třeba ségře, rodičům různý sady kávy, sady čajů a tak dále. Fakt jako taky to už docela oceněj, protože si přece taky koupí všechno, nic nepotřebujou. Ségře jsem třeba zase naopak kupovala balíčky sladkostí z Candy Storeu a různých takovýhlech e-shopů s dobrotama, už jich je dneska taky strašná spousta, nebo oříškový másla můžu doporučit, Life Like Fit, napíšu vám to dolů, Life Like Fit, tuším se jmenujou, a mají strašnou spoustu oříškových másel a dobrot, takže tam taky můžete mrknout, nebo kdo je tvořivější, tak může vyrobit a udělat domácí máslo oříškový. Já jsem ho dělala tuším loni nebo předloni. Koupila jsem si obyčejný neochucený oříškový máslo, můžete koupit kokosový, arašídový, kešu, já tady myslím doma ještě jedno mám. Koupila jsem nějakou čokoládu hořkou nebo třeba bílou čokoládu, já jsem kupovala většinou na low carb čokoládu a já zde nespomenu kde, ale Top Natur, kupuju tam pravidelně tyhle ty čokolády ve velkým a dělám domácí másla, nechám rozpustit prostě to oříškový máslo, do toho přidám tu čokoládu, promíchám, pak můžete přidat nějaký křupinky nebo něco a máte super domácí dárek. Fakt jako se potom vždycky jenom zaprášilo, koupíte k tomu nějakou hezčí skleničku, nevím, v Pepku, v Actionu a dáte to do nějaké hezké skleničky, mašličku a máte úplně skvělý projekt a domácí dárek. Pro tvořivý potom samozřejmě existují i různé dárky, jako jsou nějaký ty obrazy podle čísel, podle teček, potom tam jsou i nějaký třeba na vyšívání, jsem koukala, že dělají obrázky, na skládání pucle. Já třeba ocením, když dostanu vždycky akrylové barvičky, protože já ti maluju kamínky, takže když dostanu k Vánocům velkou sadu, tak mám zas na rok klid a mám z toho ohromnou radost. Myslím si, že třeba babičkám i prarodičům
prarodičům a rodičům je fajn třeba nějaký předplatný. Já jsem u dědovi kdysi kupovala předplatný novin, taťko jsem kupovala taky nějaký předplatný časopisu a sama sobě jsem si tenkrát kupovala předplatný L, taky jsem z toho měla radost. A taky taková možnost, když už ne třeba přímo knížku, tak nějaký časopis. No a pak jsou tady takový ty poukazový dárky. Samozřejmě můžete někomu koupit zájezd, to už je pak jako o těch cenových možnostech a o těch jako finančních možnostech. Za mě třeba rodičům určitě udělá radost nějaký wellness pobyt na víkend, který můžete sehnat na Slevomatu nebo na Travel Kingu nebo na nějakých těchto portálech za poměrně nízký ceny, takže to je pro mě taky super. Ale i různý poukazy, ať už třeba na masáže, do restaurací, na pedikuru, manikuru, kosmetiku. Já si myslím totiž, že je fajn takovýhle nějaký poukaz, když třeba víte, že maminka je unavená, říká vždycky, jo, já bych si zašla na masáž, ale odděluje to, když jí dáte poukaz, tak tam už bude jako aspoň trošku nucená k tomu na tu masáž jít, aby jí nepropad. Takže za mě to je taky takový docela fajn dárek. No a pak jsou tady i různý takový nevšední zážitky. My jsme třeba loni mamce dávali k výročí a k narozeninám kulatým LED balónem, což je teda taky už trošku finančně náročnější, ale je to úplně nezapomenutelný zážitek. Já jsem tam byla s ní a je to opravdu úžasný. Nebo já třeba, co mě napadne, to užijem po někdy do budoucna možná, po bungee jumpingu, takže takový taky nevšední zážitek, nebo letadlem, vrtulníkem. Fakt těch možností je spousta, takže třeba nějaký takovejhle nevšední zážitek by někoho taky potěšil. No a samozřejmě ty poukazy a dárkové karty existují na všechno. Fakt jako si myslím, že téměř každá služba má dneska poukaz, má dneska dárkovou kartu, každý obchod má dneska dárkovou kartu, je to prostě v jejich vlastním zájmu, aby ty karty měly, protože na to lidi opravdu slyší a když si nejste prostě jistý, tak si myslím, že je lepší dát tu kartu, ať si ta daná osoba vybere sama, než koupit něco špatně. Ono ty věci se jako pak docela blbě vracej, protože zase jako koupíte někomu, nevím, něco na sebe, je mu to malý, není mu to, tak jako, nevím, já osobně se třeba bych se cítila trapně, takže radši dám tu dárkovou kartu, ať si ta daná osoba to jde koupit sama, než abych pak řešila ještě nějaký vrácení a mám účtenku, nemám účtenku, vezmou mi to, nevezmou mi to, má ještě tu dluhu a tak dále. Takže za mě tohle prostě řeší dárková karta, ať si prostě každý z rodiny vždycky vybere, co chce. Myslím si, že to není špatný, řeším tím takhle nejen Vánoce, ale kolikrát prostě i narozeniny, svátky. Já si myslím, že důležitý je to, že jste si vzpomněli a ani ne tak to, co daruje. Takže za mě takový řešení, když už jako nevíte co by, nebo řešení na poslední chvíli. No a myslím si, že jsem toho vyplejtvala docela dost. Přemýšlela jsem nad tím opravdu dlouho. Dolů vám dám odkazy na nějaký ty stránky a tak dále, které jsem zmiňovala, kde se můžete mrknout a kde nějaký ty věci z toho najdete. Určitě, kde mám slevový kód, tak vám přidám i slevový kód, ať ušetříte třeba nějakou tu kačku. No a ještě mě teď napadá třeba k těm čajům a k těm dárkům pro babičky anebo pro nějakou rodinu různý ty detoxikační čaje. Jsou fajn a vitamíny. Jo, já třeba babičkám, dědečkům kupuju taky vitamíny, protože to prostě oni ocenějí a nemusí za to utrácet pak sami, protože dneska už ty vitamíny taky není žádná levná sranda. Takže nějaký takovýhle ty věci se dají taky koupit. Detoxí to mám kód, tak vám ho dám taky dolů. No a myslím si, že tak nějak jsem řekla tak nějak všechno, co jsem asi chtěla. Tak mi určitě dejte dolů do komentářů, vidíte si nějaký tipy, se vám hodily. Myslím si, že nejen já, ale i spousta z vás ocení, když třeba dolů hodíte nějaký další tipy, jestli na nějaký věci, e-shopy, stránky, nějaký zajímavý produkty, které jsem třeba nezmínila, tak určitě tipy házejte dolů taky, můžeme si to tam pak vzájemně sdělit a pročíst a tak dále a tipů není prostě jednoduše nikdy dost. No a budu se na vás těšit někdy příště, takže se mějte krásně a já se na vás budu těšit zase u dalších videa. Zatím čau.